Prosím tě, a kolik že ti bylo, když jsi byl poprvé na psychiatrii? To mě bylo asi 13. Jo. A důvod? Já mám obsedantní kompulzivní poruchy. To jsou taky ty lidi, co furt něco koukují ze všem. No já jsem se třeba bál, že jsem nezamkl dveře, když jsem šel do školy, tak jsem se vrátil třeba 7krát, nebo pak už 14krát, už i z tramvaje, přijel jsem z tramvaje zpátky a tak dále, no nebo takový, nebo jsem večer jsem se bál, že jsem se nevyčural, tak jsem šel hodněkrát čurat. A pak už to vůbec nešlo, jsem tam stál, ty vogo, seděl, nic. A maminka pak říká, když už jsem byl dlouho na záchodě, že půjdeme k doktorovi. A teď už to nemám. Tento pořad sledujte na iPrima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.